Drahý pane prezidente, tak jak jste se na dnešek vyspinkal? Do růžova, vidíte. No já spal jako na růžovém obláčku. Já myslím, že můžeme opravdu s uspokojením konstatovat, že naše nacionálně slovanská revoluce je po včerejšku zase o notný kus dál. I ve srovnání se skvělým 17. listopadem minulého roku jsme se zase posunuli. Je to báječné. A co vy? Havlovské zrůdy. Jak se spalo vám? No za normální okolnosti bych vás možná i politoval, protože včera jste byli takhle malincí, ale litovat vás nebudu. Včera jsem totiž jen tak tak vyvázel holým životem. Totiž měl jsem včera tu neskutečnou smůlu, nějak jsem zabloudil v uličkách, když jsem hledal naše vlastenecké zhromáždění a najednou jsem se vynořil před tlupou rozvášněných hovlovců. No, bylo to opravdu o život, ale naštěstí se mě podařilo na poslední chvíli se zastavit. Varovala mě totiž protistátní štvavá hesla, které tyto kreatury měly nad svými hlavami, typu podporujeme premiéra České republiky. No, bylo to opravdu ofous. Naštěstí jsem se otočil, utekl jsem k policistům, ale ten okamžik zachytil reportér časopisu Andrej Dnes a můžete to vidět na vlastní oči. Jen se podívejte na ty tváře zošklivené, zohavené, šílenou nenávistí vůči vlastnímu národu. Trest vyhnanství je málo pro tyhle kreatury. Málo. Já tedy doufám, že pane prezidente, až naše věc vyhraje a zvítězí nový režim, že nezapomenete na ty, kteří při vás tak pevně a neochvějně a řekl bych, že i za cenu osobních obětí stáli. Já myslím, že po včerejšku už snad si nikdo nemyslí, že by ty včerejší události nějak ještě souvisely s tou takzvanou migrační vlnou nebo, nedej bože, islámem. Samozřejmě, ta vlna se zastavila před branami naší země. Proč? No, díky vám, pane prezidente. To vaše proslulost, vaše pevná, neochvejná politika zastavila eh, hordy islámu. Vám se podařilo je odpudit. To už není úkol dne. Úkolem dne je dnes přetrhat ty nesmyslné svazky, které máme se Západem. Vystoupit z NATO, vystoupit z Evropské unie a vrátit se tam, kam krví patříme, k matičce Rusy. Bohužel se to asi bez té krve neobejde, což mě jako Čecha mrzí, ale nebude zřejmě zbytí. Vy jste sám dal demokratické národu na výběr, jestli volby nebo Kalašnikov a včera jsme konec konců všichni slyšeli z tisíců a tisíců hrdel radostné jásání Kalašnikov. Kalašnikov. No, půjde to tedy tímto směrem. Já myslím, pane prezidente, že až dnes večer budete volat šéfovi do Kremlu, že vás oprávněně pochválí. Výborně, pane prezidente. Jen tak dál.